Já vás srdečně zdravím, vážení diváci, vážení odběratele... ...a především zdravím naše milé členy, kterým děkuji za podporu naší tvorby. V dnešním díle o preprs komunita se podíváme na plnění plánů, které si prepři... ...a především taková nějaká preprs skupina sama stanovuje. Tento díl je tedy o tom, proč si preprs skupina stanovuje plány, o důvodech, proč je to tak důležité... ...a hlavně proč je důležité, aby preprs skupina své plány... Které si stanoví, hlavně dodržovala, aktualizovala a čím se takové společné plány odlišují od jednotlivých preprů. Já tady musím znovu připomenout, že plány a strategie jsou v životě prepra v podstatě základními kameny. Nicméně jejich vytvoření není všechno. Stejně tak důležité je, aby prepři plnili a udržovali své plány v souladu s aktuálními potřebami a podmínkami. Proto většina videí, které tady natáčíme, by měly být inspirací a motivací si nějaké plány vytvářet a taky hlavně plnit. Tento aktivní způsob způsob plánování a realizace těchto plánů je zcela klíčová pro efektivní přípravu na různé krizové situace. A že jich není málo, to jste se mohli dozvědět v mnoha jiných videích a zejména v posledních dílech aktuálních krizí. Tedy pravidelnému pořadu, kdy každou středu můžete vidět nový díl a jenž je určen především pro členy. Pojďme si tedy říci pár důvodů, proč je tak důležité, aby prepři a stejně tak i preprz komunita dodržovali a hlavně aktualizovali své plány. Jako první důvod bych mohl uvést flexibilitu a adaptabilitu. Každý plán, ať už je to od jednotlivce anebo preprské skupiny jako celku, tak každý takový plán by měl být dynamický a hlavně by zde měla být schopnost takový plán upravit a přizpůsobit se měnícím událostem. Každá aktualizace umožňuje preprům reagovat na nové výzvy a změny v prostředí, ve kterém se nachází anebo kam se budou přesunovat. Stejně tak důležité je zohlednění nových informací. Přicházily nové informace o bezpečnostních hrozbách, a to se v dnešní době skutečně velmi často děje, kdy se dějou různé změny, je zcela klíčové toto zahrnout do svých plánů pro lepší zabezpečení sebe, rodiny či preprs komunity. Uvědomme si prosím, že Každý plán není neměný, mění se v čase, mění se podle potřeb a aktualizace takových plánů, a každý jich má několik, včetně takové preprs komunity, zvyšuje účinnost a schopnost rychlé reakce v případě krize, na kterou se ten prepr nebo skupina připravuje. Znovu také musím připomenout, že pravidelné provádění cvičení a tréninku, a tedy přeskoumávání plánů v praxi, tady se bavím například o evakuačním plánu, ale i o jiných plánech, tak pomáhá preprům takový trénink a pravidelné cvičení udržovat své znalosti a dovednosti na vysoké úrovni připravenosti. nedělný výsledek takové aktualizace, tréninku a cvičení a je to také hlavní přínos budování a aktualizace plánů je zvyšování sebedůvěry. Proto schopnosti prepru řídit a aktualizovat své plány je celá klíčová pro jejich sebejistotu a vnitřní klid v nepříznivých situacích. Určitě je vám jasné, že aktualizace a pravidelné přeskoumávání svých plánů pomáhá udržovat nebo chcete-li udržovat se na pozoru, nedopustit přehlédnutí anebo zanedbání důležitých aspektů připravenosti. Pravidelná revize plánů umožňuje identifikovat slabé body a nalézt způsoby, jak tyto plány vylepšit pro lepší výkon a aby to hlavně šlapalo v krizových situacích. Takže je jasné, že pravidelná aktualizace plánu i v takové preprskupině umožňuje všem preprům sdílet nové informace a zkušenosti s ostatními prepry, což samozřejmě. Zřejmě posiluje připravenost celé komunity na krizové situace. Ty pravidelné aktualizace plánů, ať již společných, anebo individuálních, umožňuje preprům lépe chránit také svůj majetek s ohledem na nové hrozby a výzvy. A já bych znovu zopakoval, že pravidelné přeskoumávání a aktualizace plánů, ať již v komunitě, nebo těch individuálních, pomáhá udržovat prepry v klidu a snižuje také úzkost v situacích nejspíšnějších, nebo krize. To se týká také rodinných komunit, kdy ne všichni jsou naladěni úplně stejně, ale v případě nouze ta rodina prostě společně musí šlapat a nic horšího se nemůže stát, když nejslabší článek rodiny začne nahlodávat společnou sebedůvěru a jistotu. Proč tedy dělat společné plány v komunitě, když má každý své individuální plány? Protože pokud už se jedná o nějaký tým nebo skupinu, a jak říkám, je jedno, jestli to je rodina nebo nějaká vytvořená preprskupina, skupina, opět je společným jmenovatelem připravenost na mimořádné situace a jak často opakují, tak v týmu se určitě mnohdy lépe pracuje a to zejména pokud jste například ve městě nebo někde mimo město, například na samotě a máte účinnost, účinně chránit své zázemí. To jako jednotlivec se dá provádět velice těžko a vždycky je lepší, když je nějaký tým nebo prepr skupina, která si může rozdělit své úkoly a efektivně pak odolat útokům a dalším hrozbám. Společné plány rozhodně zvyšují sílu komunity, protože spojují individuální znalosti, dovednosti a zdroje v komunitní úroveň, což zvyšuje její odolnost a schopnost reakce. Společné plány také umožňují Efektivní alokaci zdrojů a dovedností v rámci komunity pro lepší řízení a řešení krizových situací. Mnohé společné komunitní plány umožňují identifikovat mnohem lépe klíčové oblasti pro zvýšení bezpečnosti a ochrany v komunitě. Dalším kladným bodem je zcela určitě fakt, že společné plány podporují společnou práci mezi členy, tedy spolupráci, což zvyšuje jejich schopnost vzájemného pomáhání a podpory v nouzových situacích. Také bych zde mohl zmínit jako důvod vytváření robustní sítě, protože společné plány vytvářejí i celou řadu záložních plánů pro různé scénáře, což opět posiluje odolnost celé komunity vůči nečekaným událostem. Jinými slovy, taková preplánovaná skupina se může připravit v mnohem větší míře na celou řadu událostí, které by jednotlivec zcela určitě nemusel být schopen zvládnout. Ty společné plány a dělba práce umožňují také mnohem lépe a rychleji účinnou pomoc některému pre z té skupiny, zejména když potřebuje pomoc a na nikoho jiného by se nemohl obrátit. Společné plány mohou zahrnovat různé strategie, ať už se to týká zásobování, a to jak potravinami, tak vodou, anebo například zajištěním energetických zdrojů pro celou komunitu. Ty společné plány také jasně určují role a odpovědnosti jednotlivých členů v případě krize. A jak už jsem říkal, tak výhodou takové nějaké preprs komunity je určitě umožnění sdílení nejenom zdrojů, ale také zkušeností a dovedností. Každý takový plán, který je vytvořen v nějaké preppers komunitě, má za cíl především zvýšit úroveň odolnosti komunity jako celku a lépe se tedy připravit na nečekané situace, které, a budu to znovu opakovat, nemůže mnohdy jednotlivec zvládnout sám. Pokud vás tato tématika zajímá hlouběji nebo máte nějaké dotazy, určitě doporučuji se stát členem tohoto YouTube kanálu a své dotazy nám můžete poslat anebo to můžeme probrat na společných nedělních livestreamech, které jsou každou neděli ve 20.00, kde se můžete ptát na všechno, co vás zajímá. Mějte se moc pěkně a u dalšího videa opět nashledanou.